Ahoj, já jsem Petr Frešman z Dativery a Fenix. Ahoj, já jsem Honza Notný, jsem G-Forest. A pokračujeme druhým dílem z Národního centra kybernetické bezpečnosti a tentokrát se budeme bavit o tom, co dělají, jak nás chrání a jaké hrozby nám hrozí. A zase to je s Radimem Ošťádalem a Danem Bagou. Tak a sedíme tady zase s Radimem Ošťádalem a Danem Bagem. Kluci, můžete nám říct teda, co děláte v Národním centru a mě by třeba zajímalo, jak jste se k té práci dostali, odkud se vlastně lidi jako vyrekrutujou. Tak já v podstatě mám na starosti tu technickou část, která je vládní CERT, Computer Emergency Response Team, a v podstatě naším hlavním úkolem je řešení kybernetických útoků, incidentů, které se stanou buď to ve státní správě nebo v kritické informační infrastruktuře. Tak já jsem v podstatě Radimův protějšek, já to mám na starosti tu striktně ne úplně technickou část. Zabýváme se určováním té kritické informační infrastruktury, implementací zákona o kybernetické bezpečnosti, ale pořádáme například i cvičení kybernetické bezpečnosti, vzdělávání. Máme na starosti multilaterální a bilaterální vztahy vůči jiným státům, našim partnerům, ale například i mezinárodním organizacím, jako je NATO, Evropská unie, OBSE a tak dále. No a ta druhá část té moje otázky, odkud se lidi jako vy berou. Co se týče té technické části, tak v podstatě máme tam lidi, kteří se zabývají bezpečností a vždycky se specializují na nějakou část, to znamená od penetračního testování přes forenzní analýzu, bezpečnost průmyslových systémů, síťovou analýzu a v podstatě cokoliv, co si vzpomenete. Celý ten princip toho fungování je, že pokud se stane nějaký bezpečnostní incident a je potřeba ho nějakým způsobem řešit, tak poskládáme dohromady ty lidi, kteří k tomu konkrétnímu mají co říct a ti na tom potom v podstatě spolupracují. Odkud se ti lidi berou, tak máme tady samozřejmě část lidí z praxe, to znamená už nějakou podobnou práci dělali, ne třeba přímo v CERT týmu, ale třeba dělali nějaké penetrační testování, prostě zaměřovali se na bezpečnost. Máme tady samozřejmě lidi po škole, existují tady studijní obory, které se přímo zaměřují na bezpečnost informačních technologií, třeba na Masarykově univerzitě. Jak jsi se ty dostal k tomuhle? Tak já jsem právě prošel jedním z těch oborů bezpečnost informačních technologií na Masarykově univerzitě. Hned od začátku mě to jako chytlo, proto jsem si to taky vybral a prošel jsem přes nějaké soukromé firmy, kde už jsem teda se na tu bezpečnost nějak zaměřoval a potom jsem přešel do toho vládního týmu, hlavně z toho důvodu, že to bylo byla to strašně zajímavá práce, nesvázaná spoustou předpisů, což se často třeba v tom soukromém sektoru vyskytovalo, takže bylo to něco, že chceme udělat opravdu vybudovat něco nového, co tu není, a chceme tu bezpečnost na úrovni České republiky v podstatě posunout do něco dál. Vidíš, jako intuitivně bych si právě představoval, že těch předpisů tam budete mít naopak daleko víc než v soukromém sektoru. Ono to je v podstatě jiný typ předpisů. Jakoby třeba v té, nebo jsou svázané těmi předpisy třeba nějaké nákupy hardwareu, nějakých věcí atd. Ale co se týče opravdu té podstaty té práce, tomu, že chceme dělat nějak tu bezpečnost, tak to tady momentálně není nastavené. Je to potřeba to v podstatě nastavovat a máme do toho hodně co mluvit. My to tvoříme. V
tom soukromém sektoru třeba není tak moc administrativy okolo, ale pokud děláte, pokud tam něco děláte, tak na to pravděpodobně máte jeden proces, kterým se řídíte, který děláte jakoby často pro co nejvíce to snažíme automatizovat, co nejvíce to snažíme standardizovat. Tady podle toho to postupujte a tohle dělejte. Jak dlouho existuje váš tým jako nebo Národní centrum kybernetické bezpečnosti? Že to vzniká? Tak, ten, no. Vzniklo, nebo ten technický tým v podstatě na konci roku 2012 a v lednu 2013 jsme tam byli tři lidi. A kolik vás teď? Teďka je nás 23. Tak možná... Čekal jsem, že to je tajný, ale... Taky jsem to čekal. Není. A stále se rozrůstáme. Tak možná teď ještě, Dané, jestli bys nemohl říct ty. Jo, ale... tak ta skladba lidí u mě... já mám trochu problém v tom, že nemáme přímo jakoby nějakou vysokou školu nebo nějaký univerzitní obor, který by připravoval lidi na tu práci u mě. Já to mám poskládaný z různých, řekněme, specializací. Takže u mě pracují právníci, pracují u mě lidi, kteří jsou vystudovaní bezpečnostní analytici v tom smyslu, že mají bezpečnostní a strategické studia třeba z Masarykovy univerzity v Brně, nebo jsou lidi se stejným profilem například i z bezpečnostních studií tady v Praze z Karlovy univerzity. Pak tam mám lidi, kteří mají třeba podnikatelku v Brně na VUTčku. Ten rozsah těch aktivit náš je strašně široký, je horizontálně hrozně rozplizlej, když to tak řeknu, že tam řešíme věci jak mezinárodní právo a OSN a EU, tak tam řešíme i určování kritické informační infrastruktury, kde potřebujete mít technický zázemí a musíte být schopný vyhodnocovat dopady těch systémů, kdyby například selhaly. Po toho tady máme nějaký kritéria, které jsou daný zákonem, ale to pole působnosti je opravdu široký. Pak tam máme lidi, kteří se zabývají vzděláváním. Takže hledáme třeba i lidi, kteří jsou pedagogové, aby mohli propojit, řekněme, tu naší znalost s didaktikou, jak to dostat k té audience naší, která má být nějakým způsobem vzdělaná. Ať už jsou to státní úředníci, kteří pracují s nějakýma těma systémama, anebo je to třeba nějaká širší veřejnost, která by si měla osvojit nějakou digitální hygienu a podobně. Jo. Mm-hmm. Jak jsem se k tomu dostal já? Já nejsem absolventem nějakého oboru, který by na to byl. Já jsem v té době byl v zahraničí, když se to začalo tady budovat. Papírově to centrum vzniklo 2011 vládním usnesením, ale začalo se potom naplňovat lidma až pozdějc. Já jsem nastoupil o chvilku později, než Radim, teďko v letě to budou 4 roky, co jsem tady, a já jsem v zahraničí, kde už jsem předtím pracoval pro stát na různých pozicích, ale pak jsem si řekl, že už toho mám dost. A šel jsem do zahraničí na vysokou školu na Univerzitu Bundeswehru v Mnichově, propojenou ještě s Marshallovým centrem, což je americká vojenská základna, vzdělávací instituce taková. No a když jsem tam právě studoval, tak přišla nabídka nebo byla možnost sem nastoupit a přesně jak říká Radim, jako bylo to něco. Nikdo to tady před náma nedělal, bylo to úplně na zelený louce a v podstatě jsme dostali důvěru vedení v tom, že jsme mohli začít aplikovat nějaký, řekněme, vlastní vize nebo vlastní vědomí toho, jak by to mohlo nebo mělo fungovat. Což si myslím, že se zatím asi docela daří. Ten kolektiv, který tam máme, já i Radim, tak je opravdu hodně specifický, je mladý, je dynamický, teďkon... To musí být. No. jsme hodně takový jiný, než jak by si asi možná vaši diváci představovali státní správu. Byť jsme státní správa, jsme ústřední orgán státní správy v tuhle chvíli a budeme. Ale opravdu, přesně popisuje Radim, ta administrativa tam samozřejmě je, kolem toho, ale způsoby, jak věci děláme, tak my na to musíme v podstatě přicházet. My to vyvíjíme, přicházíme s těma novýma cestama, s těma novýma konceptama, jak se k něčemu postavit. Ať už jsou to technické postupy, nebo už jenom komunikace s těma rezortama, nebo nějaké metodiky pro krizové řízení a podobně. Takže je to nesmírně dynamická, ale hlavně strašně obohacující a kreativní práce, což je asi to, co naznačoval Radim, když mluvil o tom soukromém sektoru, že tam opravdu, když máte něco funkčního, tak jedete v těch zajetých kolejích, to tady úplně není. No. Každý den přicházíme na nějaký problém, který je potřeba řešit. Hlavně přijde, že ta bezpečnost ta je taková jako okrajová u firmy, že to u vás je to klíčový. No, u nás je to core business. No. A zvlášť ještě mi přijde zajímavý to, že před 10 lety to, co děláte, skoro vůbec nebylo potřeba. A za 10 let to bude potřeba 100x tolik než dneska. Jako, protože ta IT infrastruktura je čím dál tím větší a ty útoky přesto budou mnohem větší, jako než je dneska. Nebo teda mohou být. Mohou mít hlavně mnohem větší dopady.
Tak. Já mám doma taky, že jo, inteligentní elektroinstalaci a když si člověku vědomí, co všechno bych tím mohl si rozbít. A... Nebo tím někdo mohl rozbít. Já, jestli jsem to správně pochopil, tak vy byste se měli starat o ochranu jako civilní infrastruktury a někde asi pravděpodobně existuje jestli, jakoby část, která se bude starat o ochranu vojenské infrastruktury, to bude nějaká rozvědka nebo něco. Jako ten vládní CERT máme na starosti kritickou informační infrastrukturu, která může být jak soukromého charakteru, tak státního ve veřejném sektoru. Můžete si představit, že na některé databáze na ministerstvech nebo komunikační informační systémy na ministerstvech nebo u dalších ústředních orgánů státní správy. U toho soukromého sektoru to můžou být systémy v bankovnictví, v plynárenství, v energetice. Například jedním z naší konstituence 23, tam například i řízení letového provozu a podobně. To jsou prostě systémy, které kdyby selhaly, tak by to mělo signifikantní vliv na schopnost státu fungovat, nebo by to mělo nějaký dopad na zdraví obyvatel například. Co se týče těch vojenských systémů, tak my naši činnost máme v podstatě jakoby takovou ohrádku danou zákonem, který vychází z krizového zákona. Takže máme na starosti přesně, jak říkáš, ty civilní systémy, ty vojenské systémy má na starosti vojenský CERT, který je pod agenturu komunikačních a informačních systémů Ministerstva obrany a ten má tedy ve výjimku mandát, aby chránil systémy Ministerstva obrany a armády České republiky. Ta spolupráce tam je velmi blízká, o tom když případně může říct Radim, není to jenom o tom, že spolupracujeme na dálku, ale dokonce sídlíme ve stejném městě. Praze. Brně. takže tak, nevím, jestli Radim k tomu chce něco říct. V podstatě ta spolupráce tam, jak Dan říkal, probíhá, je to hlavně na technické úrovni. Máme spolu i nějaké memorandumu zavřené, pokud se o něčem dozvíme, co může mít dopad i na ně, nebo pro ně může být zajímavý, tak prostě ty informace sdílíme mezi sebou. Zase po té technické stránce víme, kdo v čem je dobrý, co umí. To znamená, že pokud potřebujeme s něčím pomoct, tak se na sebe navzájem můžeme obrátit. Mm-hmm. A můžu se zeptat teda, co je předepisovaný těm částem nebo těm systémům, který spadají pro tuhle tu kritickou infrastrukturu? Jako můžu si to představit tak, jak to funguje třeba u hasičů, že jsou dané nějaké normy, co se musí jakoby udržovat a jak. Oni si to můžou, oni mají třeba kopie, schvalují to a dělají nějaký kontrolní cvičení na tom místě. U nás to funguje tak, že v podstatě máme nějaký zákonný rámec a ten zákonný rámec definuje kritéria, na základě kterých my určujeme, kdo je kritická informační infrastruktura. Ve chvíli, kdy my vás určíme jako kritickou informační infrastrukturu, například vaši firmu, podle jasně definovaných kritérií. Není to rozhodně jako rozhodnutí, že ukážeme prstem a řekneme, ty jsi škrtický a ty nejsi. Jsou tam jasně definované kritéria, poměrně jasně dovoditelné a jsou prostě kvantifikované. Ve chvíli, kdy dojde k tomuhle určení, tak vy máte rok na to, abyste naplnili požadavky vyplývající z vyhlášky v zákonu kybernetické bezpečnosti a ty požadavky jsou jak organizačního, tak technického charakteru. Celý to je postavený kolem ISO normy 27000, rodinky, a je to z toho důvodu, že jsme nechtěli přicházet s nějakým vlastním národním standardem. Profesionálové, kteří se zabývají bezpečností, tak prostě ty ISO normy znají, mají načtený, je to mezinárodně uznávaná norma, nechtěli jsme tady vymýšlet něco extra, co by zbytečně komunikovalo všem práci. No a z té ISO normy jsme se rozhodli, že se vytáhneme to, co je pro nás podstatné, takže to máme zhruba 100 požadavků, nebo 100 nějakých věcí, které vyžadujeme. A ty vy jako KI musíte aplikovat. Na to máte rok od toho určení a potom my vás můžeme přijít zkontrolovat. Zatím teda je to spíš metodickou podporou, protože přece jenom ta kritická informační infrastruktura jsou to naši partneři. Není to o tom, že bychom s nimi chtěli mít nějaký vazalský vztahy, jakože my je regulujeme a oni nás musí poslouchat. Není to vůbec tak. My potřebujeme ten partnerský, vysoce kooperativní vztah. Takže ve chvíli, kdy my někoho určíme, tak naopak si zahajujeme spolupráci, pomáháme se, řekněme, zaváděním těch kritérií, ale těch požadavků. Co ty požadavky jsou? Co ty požadavky jsou, tak z těch organizačních je to například zavedení rolí. Že tam je přímá odpovědnost, zavádíme roli manažera kybernetické bezpečnosti, architekta a podobně. Možná byste se divili, je to na hodně základní úrovni, ale spousta organizací tohle to prostě vůbec nemá. Není tam dohledatelná odpovědnost za řekněme, správu nebo zabezpečení těch systémů. To jsou ty organizační věci. Třeba například i řízení přístupů do serverovny. Jo. Počítáme mezi organizační parametry. Byly případy, že prostě klízečka mohla dojít do serverovny a to není úplně v pořádku. Že? No, co se týče těch technických.
tak tam vyžadujeme nějakou politiku hesel, vyžadujeme tam nějakou úroveň šifrování, vyžadujeme tam, aby byly nasazeny konkrétní technologie na jejich sítích nebo na jejich technologiích. Jedná se o IDS, IPS a podobně. Je toho poměrně dost, a pro ty organizace to může být někdy složitý, nicméně lepší, pokud to je složitý a my jim s tím pomáháme, než aby se na to kašlalo a potom došlo k nějakému kybernetickému bezpečnostnímu incidentu, co by CERT musel řešit a byl by z toho nějaký velký, velký průšvih. Samozřejmě je to personálně a finančně náročný, ale to bezpečnost je. A jak jsme se bavili o přestávce, tak přeci jenom jako ten podkres těma technologiemi u lidské činnosti tak je tak obrovský, by to spousta lidí nevnímá. Spousta lidí přijde do práce, vidí před sebou monitor a počítač a IT je pro ně výměna toneru, zavolání si, nemůžu tisknout a tím to končí. Nicméně já v podstatě si nedovedu ty konzlavy představit nějakou sofistikovanou lidskou činnost, která by neměla podkres tom kyberprostoru, nebo aspoň těch komunikačních a informačních technologiích. Takže je opravdu potřeba přistupovat k tomu zodpovědně a ten zákon, který my tady máme, tak byl svýho času světový unikum, takřka, a zavádí nějaký základní parametry zabezpečení. Samozřejmě neřeší to všechno, ale my musíme mít aspoň nějaký ten základ, a protože, jak se říká, tak 90% těch útoků je způsobeno tím, že tam není vůbec žádná bezpečnost, anebo je to prostě z hlouposti. Když se nám podaří zabezpečit to aspoň tím základními požadavky, tak spousta těch proběhnuších incidentů a útoků tak prostě nebude. Mně přijde, že to je možná dobrý v tom, že si ta firma uvědomí, že na to má dát prostředky a prostor těm lidem, aby to zajišťovali. Protože jinak do té doby, jak bezpečnost je věc, která se dá šidit, protože do té doby, dokud mě nikdo nezautočí, tak se o ní neví vlastně. Ano. Existují případy, že ta společnost má velký dopad, ale nemá takový prostředky na to, aby to zvládla. Napadá mě třeba nemocnice, který jako většině hospodaří s rozpočtem jako v mínusu. Nehledě na to třeba teď, to myslím Británii, měli teď velký problémy s ransomwarem, což jako s tou bezpečností relativně dost souvisí, když jim to zašifrovalo většinu počítačů v nemocnici a oni nemohli v podstatě fungovat. Jak jsme na tom my třeba v oblasti dělnosti těch nemocnic? Spadá to pro tu... U těch nemocnic to byl takový oříšek, protože podle původní regulace nebo podle původního znění zákona o kybernetické bezpečnosti, tak tam nemocnice nespadaly z různých historických důvodů a napojení na krizový zákon a podobně. Nicméně teď právě dochází k novelizaci toho zákona o kybernetické bezpečnosti, kde my musíme implementovat evropskou směrnici o bezpečnosti sítě a informací, kam už nám do toho právě obor zdravotnictví spadá a tím pádem to půjde i za nemocnicemi. Já bych tady jenom chtěl pochválit naopak některé nemocnice, že to vnímají jako velmi, velmi odpovědně, protože přestože nebyli regulovaným subjektem, tak sama navazovali spolupráci a měli zájem to právě nějakým způsobem řešit, byť přesně jak říkáš, mají omezené rozpočtové možnosti, omezené personální možnosti a oni si velmi dobře uvědomují, že ty data, které tečou po té infrastruktuře core ve tom zdravotnictví, tak jsou natolik citlivý a natolik zásadní pro bezpečnost a zdraví toho obyvatelstva, že není úplně vhodný nebo není možný to ponechávat stranou. Takže byť nebyli regulovanými subjektama, tak ta spolupráce tam s ním byla navázaná a snažíme se jim nějakým způsobem pomáhat. No. A existuje nějaká vize, kde byste suplovali tyhle ty role, které pro ty společnosti, které si nedokážou zaplatit vevnitř, že byste to pro ně vykonávali třeba s postupem času? No, u nás v podstatě respektive ten mandát, který máme v rámci toho bezpečnostního týmu, tak je to koordinační bezpečnostní tým. To znamená, my nemáme přístup přímo do té infrastruktury. Bychom vždycky měli pracovat s nějakým jako místním administrátorem a tomu bychom měli pomáhat. To znamená, že my se z jedné strany děláme různé konzultace, snažím ve chvíli, kdy ta organizace má zájem s námi spolupracovat, nemusí být třeba ani nutně, jak Dan říkal, spadnout do té kritické informační infrastruktury, ale víme, že je to třeba státní organizace nebo je to něco důležitého pro chod toho státu nebo může to mít nějaké dopady, tak my s nimi spolupracujeme, snažíme se jim pomoct, děláme třeba, nabízíme penetrační testy, které jim zadarmo uděláme. V podstatě veškeré ty naše služby, které těm organizacím nabízíme, tak jsou zdarma a už postupně se dostáváme i k tomu, že třeba se snažíme koupit třeba hardware, který jim potom poskytneme, aby oni ho využívali a třeba část
událostí nebo incidentů potom automaticky půjde k nám a my je budeme už automaticky vyhodnocovat, budeme jim s tím pomáhat. Ale všechno je to jakoby něco, co děláme navíc, děláme to, protože je to potřeba, není to úplně dané třeba tím zákonem. Jste nějak zapojený třeba do diskuze o Smart Cities, protože to v podstatě relativně dosouvisí s IoT a tam je notoricky známý, že tam ta bezpečnost na úrovni těch malých přístrojů není leckdy, kdo ví jaká. No, třeba i ty malý domácí routery jsou dost v příšerném stavu. Byli jsme oslovený, podílíme se na nějakých fórech ke Smart Cities a tak, ale upřímně řečeno, tady je prostě problém filozofický u těch uživatelů, u těch plánovačů, těch Smart Cities, že prostě vítězství, pohodlnost nad bezpečností. A tady je potřeba být uživatelé, kteří si nakupují velkým ty, řekněme, ty malé krabičky, které normálně byly do nedávna analogový hloupý, tak jsou připojení na internet, tak aby si uvědomili, že sice za jistou pohodlnost, ale zaplatí jako ztrátou bezpečnosti. A to, dokud se nezmění, tak nemá moc podle mě smysl jako mluvit v nějakých smart cities, protože to potom bude cesta do pekel, pokud to nebude. Bude to vypadat tak jenom tím autem, tím městem a na tom počítači si rozsvícejí ty zelený. Jako je tak... ten velký problém jako není jenom třeba u těch uživatelů, ale i u těch výrobců, protože tam je zase tlak na cenu. Jasně, a rychlost vydání. A v podstatě, když si koupíte žárovku, kterou můžete připojit na svou Wi-Fi síť a ta má zranitelnost a jednoduše z ní dokážu dostat heslo k té vaší síti, tak v podstatě je to, co ten útočník potřebuje, aby se vám dostal jako dovnitř. A je to zařízení, u kterého už od začátku absolutně nebylo uvažované, že by mohlo dojít k updateu firmwareu nebo k jakékoliv aktualizaci toho, co tam běží. A je to něco, co se bude po posledních měsících, roce, kdy opravdu ty zařízení byly použity k největšímu v podstatě dost útoku, který dosud jako proběhl, tak ta filozofie těch výrobců se bude muset změnit. Ale není to něco, co bychom mohli nějak jako přímo ovlivnit, ale snažíme se samozřejmě, tak jak Dan zmiňoval, když se k tomu pořádá nějaká konference nebo vedou se ty diskuze o tom, kam by to mělo směřovat, tak toho se účastníme. Mě by možná ještě z tohohle tématu zajímalo nějaký jako třeba praktický útoky, který jste řešili, něco zajímavého, o čem se můžeme mluvit. Co takhle se jako stalo, protože těch věcí... Jo, tak to je zrovna jedna z těch blbých otázek, protože to, co by bylo zajímavé, tak je přesně to, o čem se prostě bavit nemůžeme. Tak naznačujte. No tak oni naútočili někam a nemůžeme říct kam a nemůžeme říct kdo. Přesně, a něco provedli, ale nemůžeme říct co. Přesně tak by to v podstatě probíhalo. Jako je to už o tom, co jsme zmiňovali v tom minulém dílu. V podstatě třeba děláme tu forenzní analýzu. To znamená, že opravdu něco se stane, někomu se to stane. Má to nějaké dopady, nic z toho prostě tady nemůžeme se o tom bavit, ale na to, abychom přišli vůbec, jaké ty dopady jsou, popřípadě jaký byl vektor útoku, tak potřebujeme udělat kompletní forenzní analýzu třeba v lepším případě jednoho počítače nebo jednoho mobilního telefonu, v horším případě to budou terabajty dat, pozbírané image serveru, ramek, několika počítačů, kde došlo k infekci, a to budeme dávat potom dohromady. To znamená, že jako řešíme opravdu incidenty od těch, které se vyřeší během hodin. To znamená, bude to různý phishing, podobné věci, až po incidenty, kdy došlo třeba k prolomení opravdu bez, jako ten útočník se dostal dovnitř, něco tam dělal, něco si odnesl a to jsou potom incidenty, kde to řešení může trvat měsíce, jednotky let třeba. Mm-hmm. A ještě dotaz na jakoby propagandu a v podstatě fake news, to je něco, co je zase asi řešené někde jinde, tak. Když ono to dost souvisí s tou komunikací. A... U nás, jak už možná asi padlo, nevím, jsem to řekl, my se zabýváme ochranou infrastruktury.
Nicméně ty fake news a ty dezinformační kampaně jsou věc obsahu. Na druhou stranu přesně jak říkáš, jako ten obsah se po něčem šíří a setkáváme se s tím, že pro šíření toho obsahu jsou využívaný různý, řekněme, distribuční systémy, nebo třeba jsou jakoby narušený, narušená integrita nějakého distribučního systému, aby to prostě mělo ještě lepší, jakoby, řekněme, distribuci toho, toho obsahu. Takže zabýváme se tím, nechci říct okrajově, ale spíš z hlediska toho, jak je možný zneužívat ty komunikační kanály, než aby jsme řešili konkrétní obsah nějaký propagandistický kampaně nebo konkrétní obsah nějakých fake news. Je to samozřejmě věc, kterou jako nějakým způsobem sledujeme, máme nějaký know-how, implementujeme to třeba i do těch našich kybernetických bezpečnostních cvičení, protože to prostě k sobě patří, takže se snažíme třeba těma různýma dezinformačníma kampaněma v rámci cvičení zmást ty decision makery, když mají přijít nějakým rozhodnutím, podsouváme jim třeba nějaký falešné informace, jenom proto, aby jsme to prostě nasimulili co nejrealističtějíc. Ale nezabýváme se tím, nemáme dedikovaný lidi, kteří by řešili obsah těch kampaní. To je opravdu věc jiných entit a organizací. A řešíte třeba, když to řeknu, ty fake news, když jsou jako organizovaný třeba nějakým státem nebo něco taky, no to taky nestahuje se, protože to je útok, ne na infrastrukturu. No, nás to zajímá. Udržujeme si nějaký přehled, aby jsme věděli, co ten stát dělá. My musíme vědět, pokud se jedná o státního aktéra, došlo k nějaké atribuci, tak my musíme znát, řekněme, jeho kompletní sadu nástrojů, protože přeci jenom jsme Národní centrum kybernetické bezpečnosti a máme nějakou odpovědnost za bezpečnost státu a podobně. Takže v našem vlastním zájmu a v zájmu občanů bychom měli přehled o tom, co ten stát je třeba schopný, nebo ten aktér se je schopný dělat. Jo. Ale opravdu jako aktivně ty věci neřešíme, to patří opravdu jiným organizacím, ať už to zpravodajské služby nebo ministerstvo vnitra třeba v tom. Zmínil jsi tu atribuci. Mm-hmm. Jak určujete, že třeba na nás utočí ruští hekři nebo čínští hekři? Já utočí na nás? Já bych k tomuto v podstatě jako z toho technického pohledu my neurčujeme. Jako z toho z principu činnosti toho CERT týmu, tak nás zajímá, jak vyřešit ten problém, zamezit tomu útoku, vyřešit následky toho útoku v té dané organizaci. Maximálně pokud zjistíme, že ten útok přišel z Ruska, ale že přišel z ruské IP adresy, ne, že ho udělalo Rusko. Dvě úplně jiné věci, tak to třeba pošleme bezpečnostnímu týmu, se kterým spolupracujeme v té dané zemi, že z této IP adresy může to být nakažená, může tam být nějaký jiný problém, tak jim pošleme tu informaci. Ale prostě my se nesnažíme najít útočníka. Neprovádíme prostě přisouzení, vy přesně jak říká Radim, nás zajímá, jak se do toho systému dostali, co tam páchali, jak ten systém zabezpečit. Na druhou stranu, aby jsme byli schopni předcházet třeba některým incidentům, tak nás zajímají útoky ze zahraničí, kde nás samozřejmě zajímá, kdo za tím stojí, protože tím pádem jsme schopni posoudit jeho vyspělost, jeho taktiku, strategii, jaký má cíle. A to nám zase může potom pomoct třeba při komunikaci s kritickou informační infrastrukturou, upozornit je například, že se blíží nějaká kampaň, nebo že nějaký konkrétní útok, který je přisouzený nějaký konkrétní skupině, který se stal v zahraničí, má tady ty prvky specifický. A můžeme potom varovat naši konstituenci. Ale jak říká Radim, tak prostě nesedíme tam a nezjišťujeme, kdo za tím útokem stojí do úrovně konkrétních jedinců nebo organizací nebo států. Samozřejmě máme nějaké indikace během řešení těch incidentů, do toho tady máme ale především zpravodajské služby, které by měly tohleto řešit. A potom samozřejmě, když potom probíhají nějaké cvičení, tak se to snažíme do toho taky inkorporovat. Protože problém té atribuce není jenom o tom, že my to neděláme, ale je to strašně, strašně složitý. Po té technické stránce i po té politické stránce, po té politické možná ještě trošičku víc, protože tam jsou překážky, na které by člověk občas ani nemyslel, už tam hrajou potom roli různý další vazby a dimenze rozhodovací. Nicméně, jak říká Radim, no, spousta lidí ukáže prstem velmi snadno, ale to, že na vás zaútočilo nebo něco přichází z IP adresy, která je v nějakém konkrétním státě, neznamená vůbec nic dneska. A já si dovolím možná jen takovou neúplně pozitivní věc říct. To, že my bychom byli schopni provést nějakou atribuci po technické stránce, vůbec neznamená, že by to například u soudu prošlo jako důkaz. To, jako opravdu chytit toho člověka při činu je takřka nemožný s dnešníma možnostma technickýma. Jo. Na druhou stranu asi v
by to spíš bylo v tom mezinárodním právu, většinou není potřeba jít k soudu, jako, nebo ani to nejde moc. No to ne, ale například pokud byste chtěli provést jako opravdu hodně jako, jako absolutní atribuci, tak potřebujete úplně jinou, nebo potřebujete daleko širší paletu nástrojů, než je pouze nějaká technická analýza, nebo nějaká analýza zájmů a prostředků nějakého konkrétního státu nebo skupiny, ale musíte tam využívat nástroje nebo kapacity, které mají třeba zpravodajské služby. Jo. A to už se prostě dostáváme do úplně jiných sfér, že pak taky záleží na tom státu nebo na té entitě, která byla napadená, jestli vůbec má zájem z nějakých mnoha dalších důvodů někoho ukázat prstem. A to už jsou opravdu, řekněme, ve sférách, které jdou úplně mimo nás a netýkají se nás. Mm-hmm. Řešili jste nějaké věci ve spolupráci s dalšíma státama? To znamená, kdyby jakoby ty národní certy byly na to příliš krátký a vyžadovalo to spolupráci třeba celoevropskou? V podstatě ty certy fungují hodně jako nějaká komunita. To znamená, že my jsme v kontaktu s těma dalšíma certýmama z jiných států. Pokud řešíme nějaký incident, v 99% prostě to nejde z České republiky, jde to ze zahraničí. To znamená, spolupracujeme s těma dalšíma zahraničníma týmama a jakoby ta koordinace tam probíhá. Jan zmiňoval třeba to Vanakraj, to znamená, že řešilo se, v kterých státech už to třeba zaznamenali, jaký to měly dopady, sdílel se ten škodlivý kód, další věci. Takže pokud se jedná třeba o něco globálního, tak bavíme se i jako na širším víc týmu dohromady. Mm-hmm. A máte třeba nějaké jako možnosti působit i na výrobce softwaru? A takový ten nešvary ve smyslu 10 let nahlášená chyba, která prostě není opravená, že není zájem. A přesto, když se pak člověk jako rozlídne po nemocnicích a vidí tam někde Windows XP. Víte, pro Vanakraj vydali aktualizaci, nebo to nebylo Vanakraj? No takhle, my nemáme žádný zákonný nástroj, který by nám tohle umožňoval. Teď je to spíš na tom, jako vytvořit si nějaký, řekněme, partnerský vztah nebo funkční spolupráce s tou entitou a vzájemně na sebe působit a nějakým způsobem je po dobrým motivovat k tomu, aby napravili třeba tu danou situaci, kterou si předestřel. Ale jako my nemáme mandát a myslím si, že by to nebylo ani správný. My jsme měli schopnost prostě přijít ukázat prstem a tohle musíte spravit a tohle musí takto být. Už jenom z toho titulu, že by to bylo strašně složitý to vůbec udělat a za druhý, ti výrobci těch softwarů jsou dosti často nadnárodní korporace a tam přece jenom Česká republika nemá úplně žádný jako nástroj, nějaký toolbox na to, aby mohla ovlivňovat nějakou nadnárodní korporaci, která má, řekněme, revenue větší než je naše HDP třeba. Jasně, no. To chápu. A druhou stranu Evropská unie si vynutila pokuty i v daleko jako banálnějších případech, jak mi připadá jako monopol Google a podobně. Jako ta spolupráce tam nějakým způsobem probíhá. Třeba jako ta otázka podle mě má dvě části. První je, pokud se někde v naší konstituenci bude používat Windows XP, tak ano, to je hodně špatně a to jim samozřejmě řekneme a budeme se na ně nějak snažit působit, aby se to změnilo. Druhá věc je, pokud někdo objeví zranitelnost, nahlásí to té organizaci, ať už v rámci nějakého bug hunty, nebo jenom nic tam nemají, ale prostě responsible disclosure, tak a ta organizace nejedná, jako nemáme to v mandátu, často ty CERT týmy třeba můžou působit jako nějaký mediátor. Místo toho, aby ten člověk třeba ještě předtím, než půjde do full disclosure, tak může třeba zkusit ještě využít nějakého tohoto mediátora, který se bude snažit působit na tu firmu. Ale není to prostě nic, co k čemu bychom někoho mohli donutit. Je to opravdu všechno, je to budované na základě nějaké vzájemné spolupráce, důvěry a další věci. Tohle jsme vlastně řešili s vlastně do jednou z těch dílů. Vlastně taky bylo tohle oznámení do toho problému a tam to právě řešili s CIRTem Cizinníku. Jo. To bylo přímý přenos skoro. Tak jo, možná se zeptám, kdyby někdo u vás chtěl pracovat, jaký máte třeba otevřený pozice a co by pro ty lidi mohlo být lákadlem, nebo co by potom vlastně dělali. Možná si to právě člověk nedokáže představit tím, jak třeba by vycházel z komerční sféry, kde
pojede podle těch postupů, tak co by ho třeba čekalo u vás? Tak co se týče těch technických pozic, tak to v podstatě souvisí to s tím, co jsem tady říkal na začátku. Zajímá nás kdokoliv, kdo by se chtěl zaměřovat na nějakou oblast v kybernetické bezpečnosti. Ať už by to byl ten penetrační tester, zajímalo by ho forenzní analýza mobilních telefonů, nebo by ho zajímaly ty průmyslové systémy. Je to něco, s čím, když přijde, tak se o tom můžeme bavit. To nejdůležitý, jakoby to důležitý, co nás zajímá, je, aby ti lidi měli zájem o tu kybernetickou bezpečnost. Prostě není to práce na 8 hodin denně, přijdu do práce, teďka si tomu 8 hodin věnuju, o půl paté skončím a už na to nešáhnu. Je to prostě, ti lidi se zajímají o technologie, zajímají se o nové zranitelnosti, čtou, chtějí se v té oblasti dál vzdělávat. To je ten ideální profil toho kandidáta, který k nám může jít a dostane v podstatě spoustu prostoru, aby ty svoje zkušenosti nebo ta oblast, které prostě rozumí, tak aby v ní něco udělal, aby se pokusil implementovat ty svoje nápady a aby něco jako ovlivnil. Ještě se zeptám, vy jste říkali, že máte bezpečnostní prověrky všichni, to je v podstatě podmínka. Co to je taková bezpečnostní prověrka? Tak jakou úroveň máte? No, já zradím, že máme přísně tajnou, na tu nejvyšší. A naši kolegové tak mají téčka na stupeň tajné. Co to znamená pro toho konkrétního jedince, pokud by se k nám hlásil, tak musí projít samozřejmě nějakým pohovorem. A pokud by prošel tím pohovorem po té odborné stránce a té lidské stránce, že vybíráme si lidi, aby zapadli do toho kolektivu, že na tom si hodně zakládáme, že máme velmi nadstandardní vztah k tomu kolektivu, tak potom ho čeká bezpečnostní řízení takzvaný a psychologické testy. Co týče toho bezpečnostního řízení, tak jeho výsledkem je udělení či neudělení té bezpečnostní prověrky. V případě na tu úroveň T, tak v podstatě musíte doložit, kde jste bydleli, s kým jste bydleli, jaký jste měli příjmy a podobně. Ne každému tohleto konvenuje, neznamená to rovnou, že má nějaký černý svědomí. Ne každému se prostě chce tady ty informace o sobě poskytnout na jedno místo v jednom balíčku. To je prostě věc každého, jak se rozhodne. Nicméně je to daný tou problematikou, kterou tam řešíme. Neznamená to, že všechno, co děláme, tak je super ultra tajný. Ty prověrky slouží právě ale i k tomu, aby si ten úřad nebo ta instituce, která nás zaměstnává, potažmo stát, aby si nás prověřil, zda nemáme nějaký skvrny v minulosti, nejsme třeba vydíratelný, nebo aby něco nebylo zneužitelné proti nám do budoucna. Takže není to pouze o tom přístupu k těm utajovaným informacím, kdy musíte mít tu prověrku, ale je to o nějaké jako možnosti toho zaměstnavatele si vás prověřit, zda jste, řekněme, dostatečně vhodní a bezúhonní na to, abyste mohli pracovat tady v tom oboru. No. Zkoumá se pouze jako identita toho konkrétního člověka, nebo i třeba jeho rodiče? Všechno. V kontextu teda? Jo, je to v kontextu. Já můžu říct, že na to PTčko se chodí ptát vašich spolužáků z vejšky, třeba bývalých kolegů, šéfů do práce, x let dozadu. Aha. Prostě oni potřebují plastický obraz toho člověka, aby si o něm mohli udělat nějakou představu. No. Jasně. Tak to je. A vy máte vypsaný pozice nejenom technického charakteru, ale četl jsem i nějaký... I netechnický, to je ke mně. Mám tam pozice otevřený na, právě do toho oddělení, který se zabývá kritickou informační infrastrukturou. Tam hledáme auditory, ale zároveň i lidi s právním vzděláním, kteří budou pracovat na tom určování té kritické informační infrastruktury, krizaře, kteří se v tom vyznají. Zároveň hledám lidi i do toho oddělení cvičení a vzdělávání, didaktiky s pedagogickým vzděláním nebo bezpečnostní analytiky, zase do toho oddělení těch strategických informací. Vyhledám lidi, kteří mají jazykové dovednosti nebo jsou experti na nějaký konkrétní region, protože to je jedna z těch věcí, co tam děláme, že v podstatě bereme ty technické incidenty a kontextualizujeme a obohacujeme o tu přidanou hodnotu té analýzy na té bezpečnostně politické úrovni. Takže hledáme lidi s jazykovým vybavením, aby byli schopni se orientovat v tom konkrétním prostředí a nebyli závislí na primárních zdrojích v angličtině, ve francouzštině, němčině, ale čínština, arabština, hebrejština a tak podobně. Takže. A ještě se zeptám, co se týče třeba sociálních sítí. Vy vlastně nikdy asi přímo nekomunikujete, vy jste jenom ten poradce pro někoho, kdo to dal
dál komunikuje a takový ty krizové informace se šíří přes ČTK nebo... Nebo co to, myslíš krizovýma informacema, nebo? Já nevím, tak že jo, teď v dnešní době ty sociální sítě mají relativně jako velký vliv na nějakou jako paniku nebo podobné věci ve státu, která může lecos ovlivnit. To, když byste něco takového identifikovali, tak musí jednat potom vláda, vím, že to má nějaké zpoždění. No takhle, pokud dojde k tomu, že by se nedej bože vyhlašoval stav kybernetického nebezpečí, což je institut daný zákonem, kdy to můžeme vyhlásit a dostaneme nějaké informace navíc od dalších subjektů, tak v tom případě to zákona jsou povinný mass media, rozhlas, televize, tohleto vyhlásit jakoby obyvatelstvu a podobně. Co se týče sociálních sítí, tak tam my jsme přítomní na Twitteru, jako govcer.cz, kde to využíváme pro sdělování našich aktivit. Občas sem nazdílíme i odkaz na zranitelnosti nebo na report ke zranitelnostem, co jsme identifikovali. To je na našem webu nckb.cz nebo govcer.cz. A to jsou v podstatě naše primární komunikační kanály pro širší masu naší audience. Pak komunikujeme samozřejmě, nechci říct skrytě, ale komunikujeme napřímo s těma subjektama, ať už se jedná o varování, nebo při řešení toho incidentu, to mi případně mohl říct Radim. Jako ty komunikační kanály je nejčastější je prostě mail s PGPčkem. Mm-hmm. Ale jako, že bychom my přímo jako aktivně vystupovali na sociálních sítích a před něčím varovali, částečně to možná může substituovat ten Twitter, že tam můžeme hodit informaci o nějaké zranitelnosti, která je prolinkovaná na náš web, ale že bychom třeba na Facebooku psali lidé bděte, řádí WannaCry nebo Eternal Rocks ve Velké Británii nebo tak, to opravdu ne. No. Jasně. A ještě možná jeden dodatečný dotaz mě napadl. A teď jsme mluvili kritická infrastruktura jako společnosti a tak dále, ale máte i nějaké možnosti edukovat politiky? Když se podívám do Ameriky, kde unikly e-maily poměrně dost jako ovlivnily volby, u nás, myslím, že se mluvilo o Sobotkovi, že tam byly nějaké úniky zase ze soukromého e-mailu a tohle se může stát, že jo? Je to zajímavý cíl. No, na to slouží, my vydáváme společně s vládním certem, vydáváme různý doporučení, ale jak se sami tušíte, to se do těch nejvyšších pater politikům nedostává, takže máme několik vektorů vzdělávání. Jeden způsob je, že jsou velmi často zváni a vítáni k nám na návštěvu do centra v Brně, kde jim prostě dáváme briefingy o tom, co se děje, co děláme, proč je to důležitý. To je jakoby jeden vektor. Pak dalším vektorem jsou například ty cvičení už zmiňovaný, ty netechnický, kde děláme cvičení pro decision makery, pro politiky nebo lidi s rozhodovací pravomocí ve státní správě, kde to cvičení není pouze o tom, že si procvičíme nějaký krizový postupy, ale je to perfektní nástroj pro to, aby jsme my v podstatě jim ukázali, co všechno je možné. Není to o tom je vystrašit, ale prostě jim ukázat, jak je to všechno propojené, jaký jsou tam vztahy, co všechno je potřeba řešit a co se nedej bože může stát. Jo. Takže to cvičení používáme i z hlediska tohohle edukativního. No a potom to oddělení té strategické analýzy nebo strategických informací analýzy, tak zpracovává ty kontextuální analýzy těch incidentů a to je materiál, který prostě posíláme rovnou nahoru, bývá v krátkém rozsahu, jsou tam 4 úrovni ponoru do těch informací. Jste premiér, máte 5 vteřin, přečtěte si titulek, jednu mapku, možná jeden řádek, jste náměstek ministra, máte 5 minut, jo, máte 2 minuty, přečtěte si prostě prvních několik odstavců a každý ten ponor vám musí prostě dát nějakou informaci, kterou můžete dál pracovat. A to je třeba další ze způsobů, jak my ty politiky můžeme nějakým způsobem edukovat v tom, co se děje. Potom máme ještě e-learning, pracujeme na e-learningu, který bude povinný pro zaměstnance ve státní správě. Tam to není teda přímo cílení na politiky, ale cílení zase na zaměstnance ve veřejné sféře, ve státní správě. A tam si od toho slibujeme, že se prostě navýší úroveň ty digitální hygieny, kde těm lidem říkáme, jak mají šifrovat, jaký mají používat hesla, nemají používat hesla, na co mají klikat, jak se mají čemu bránit a podobně. To jsou prostě taky ty základní principy digitální hygieny, jak se chránit nejen při práci s nějakým konkrétním systémem, který spadá do naší konstituenci, ale chránit sám sebe v každodenním životě, protože prostě to jsou propojené světy. Že jo? Když někdo bude chtít udělat nějakou sofistikovanou spear phishingovou kampaň, tak se bude snažit a nebude vůbec rozlišovat mezi vaším soukromým životem a vaším pracovním životem. Prostě jakmile se dostane k nějaký informace, kterou může využít, tak ji prostě použije. Může to být něco o vašem koníčku, o kterém třeba v práci mají ani ánunk. No. Takže asi tak. Tak jo, tak já si myslím, že tenhle díl bych pro teď už ukončil. Určitě by se povídalo rádo dál. Pokud chcete pracovat v bezpečnosti a
opravdu ovlivnit český stát, tak vás je to asi nejlepší. Takže děkujem. Kluci, děkujem za rozhovor. Díky. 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 Díky moc. Ahoj. Ahoj. Čau. Čau.